Trenéři Výborný a Jalínek přivezli Spartu do Znojma hodně nabuzenou. Proti elitní Dopitově formaci nasadili Strakovo trio a to hned při prvním střídání udeřilo. Po 76 sekundách hry zamířil Netík přesně do horního růžku branky Jiřího Trvaje. Hostům ale vedení vydrželo pouhých 100 vteřin. Marek trávil čas na trestné lavici a dvojice spartianských obránců Tabaček Stehlík neuhlídala Milana Mikulíka, který pohotově dorazil střelu Petra Puchera. Čtvrtfinálová neprůstřelnost Petra Břízy ze série se Zlínem, která trvala 174 minut, vzala ve Znojmě za své po necelých 3 minutách. Na další branku se ale čekalo téměř půl hodiny čistého času. Ve 20. minutě propadla dvojice Ptáček Toman a Zdeněk Ondřej sám tváří tvář Břízovi neselhal. Trefil se přesně mezi betony opory Pražanů. Velkou zásluhu na vedoucí brance Orlů měl i přesný nahrávač Karel Plášek. Ani domácí se ale z vedení dlouho neradovali. Po 139 sekundách propadl Chabadův pas hloučkem nohou k volnému Hlinkovi a ten pohotově střelou v mírném záklonu vyrovnal. Znojemské v té chvíli dvojnásob museli mrzet předchozí nevyužité šance Davida Ludvíka. Utkání dospělo do prodloužení. V něm mohl rozhodnout Hlinka, který po svém návratu z trestné lavice nejížděl sám na Trvaje, ale ten jeho kličku vystihl. Hůře si znojemský gólman vedl při samostatných nájezdech. Po Chabadově tyčce nestačil na backendovou střelu Josefa Straky. Za chvíli ho stejným kouskem překvapil Petr Ton. A do třetice využil po radě obránce Černoška Trvajovy slabiny i Jan Marek. A protože na domácí straně proti Břízovi neuspěli Pucher, Dopita ani Erat, patřilo důležité první vítězství série Spartě. Pod vedením Jiřího Dopity chtěli v odvetě Orly stůj co stůj uspět, ale znovu nezvládli začátek. Strakův útok se prosadil ještě o 3 vteřiny dříve než den předtím. Trvaje tentokrát nepřekonal Netík, ale Michal Sivek. Ten se nejlépe orientoval před brankou, když znojemskému golmanovi prošla Pilařova střela mezi betony. Sparta měla i další šance, ale neproměnila a tak se dočkali domácí. V závěru první třetiny po Tabačekově vyloučení využil přesilovou hru Juraj Štefanka. Šťastný střelec chvíli předtím trefil tyč. Tentokrát se po Němečkově střele od modré při dorážce nemýlil. Sparta navíc po chvíli přišla i o zraněného útočníka Štrbu. Urputný boj byl pak vyrovnaný až do začátku třetí třetiny. 37 sekund po skončení druhé přestávky dal vítězný gól Orlů Milan Mikulík. Znojemský střelec trefil přesně malý prostor nad Břízovým ramenem. Hosté se museli tlačit do útoku, ale vyrovnat se jim nepodařilo ani v závěrečné powerplay. Naopak, vítězství domácích pečetil střelou do prázdné branky Jiří Dopita. Znojmo sice na střely prohrálo 43-29, ale na góly vyhrálo 3-1 a vyrovnalo stav série. Puchera a spol. Se při pražské semifinálové premiéře přišlo do T-Mobile Areny podívat 12 124 diváků. Pražané s Orly v základní části prohráli oba domácí duely, ale tentokrát si ve skvělé atmosféře zaplněné arény stejně jako v prvních dvou zápasech série pohlídali úvodní minuty. V čase 2:37 šikovně tečoval Michal Dragoun Stehlíkovu střelu a Sparta vedla 1-0. Tým kouče Výborného i dál stupňoval tlak, ale střelecky se prosadil až na začátku druhé části hry. Pomohla mu přesilová hra. Vyloučení Erata potrestal tvrdou ranou od modré čáry obránce Karel Pilař. Zkušený bek, který po celé play-off bojoval se zdravotními problémy, si poklepáním o led řekl o Hlinkovu přihrávku a pak neomylně zavěsil. Ve 44. minutě přidal výtečně hrající Jaroslav Hlinka třetí gól. Pojistku jasného vedení nabídli Orly Spartanům sami. Hlinka vystihl Jarešovu nepřesnou rozehrávku. Kratěna mu vrátil přihrávku před prázdnou branku a Trvaj byl bezmocný. Orlům se v ofenzivě nedařilo. Naopak po rychlém výpadu do oslabené obrany zvládli dokonale situaci 2-1 Ton s Markem. To by
běžela 51. minuta. Petr Ton dokonale načasoval svoji přihrávku na střelce Jana Marka, který perfektně dokončil svůj blafák do forehandu. Byla to 48. střela, které čelil Jiří Trvaj. Ten se po čtvrtém gólu nechal vystřídat Suchanem. Náhradní znojemský brankář už při své premiéře v playoff neinkasoval, naopak Břízovi na druhé straně pokazil v 55. minutě čisté konto do pyta. Čestný gól znojemského vůdce už ale nemohl nic změnit na jasné vítězství Sparty 4-1. Hosté se v pražské odvetě představili bez zraněného Ondřeje a poprvé v sérii přežili úvod utkání bez inkasovaného gólu. Zasloužil se o to především Jiří Trvaj, který se vrátil do branky a čaroval. V 11. minutě ale při přesilovce nepokryl Štefanka Jaroslava Hlinku a Trvaj už tentokrát kapituloval. Gól nejlepšího sparťanského centra notně otřásl znojemským sebevědomím. V týmu s S na hrudi zafungovala spolupráce šikovného Kratěny s Hlinkou. Navíc se po necelých 2 minutách před Trvajem prosadil Pavel Kašpařík. Po chybě ve znojemské rozehrávce a asistencích Tona a Marka trefil důrazný centr místo u bližší tyče nad Trvajovým ramenem. Ale také hostům se povedlo přečíslení. V 17. minutě se na jediného spartianského beka vyřítili Pucher s Mikulíkem a výsledkem byl puk v Břízově síti. Petr Pucher dokonale načasoval přihrávku a Milan Mikulík proměnil svou šanci. Tím byl příděl gólu v utkání vyčerpán. Přesto se publikum nenudilo. Při dalších šancích domácích trefil Chabada horní tyč. Potom zase Bříze zachraňoval po Štefankově střele na brankové čáře. Hosté ze Znojma bojovali až do poslední vteřiny. Své hostitele tentokrát přestříleli, ale na výborného Petra Břízu už podruhé nevyzráli. Sparta se po vydřeném třetím vítězství 2-1 před skvělými diváky přiblížila postupu do finále. Sparta chtěla v 5. utkání ve Znojmě rozhodnout. Domácí bez zraněného beka Čakajíka, ale s uzdraveným Ondřejem v sestavě toužili po prodloužení série. Ani tentokrát ale Orli přes velkou snahu a důrazné dohrávání soubojů nedokázali dát první gól. Naopak ve 12. minutě prošla Tonova střela mezi betony brankáře Trvaje a Sparta se stejně jako v předchozích 4 utkáních ujala vedení. Spartanský kanonýr Pálius první mezi 2 znojemskými beky a trefil dokonale. Domácí pak stupňovali tempo. Pucher dokonce trefil tyč. Po dalším závaru dostal nejlepší střelec domácích Milan Mikulík dokonce puk za brankovou čáru. Jenže rozhodčí Homola šel na poradu s videorozhodčím, který odhalil, že Mikulík dopravil kotouč za Břízova záda nohou. Další pohroma Orly postihla v 16. minutě. Nebezpečná dvojice Kratěna Hlinka uplatnila výtečné bruslení a napadání v útočném pásmu a zasloužila se o druhý spartianský gól. Jaroslav Hlinka se trefil skutečně dokonale. Prakticky z nulového úhlu pálil přesně na Trvajovo rameno pod horní tyč. Hrozivé skóre hned po přestávce přece jen opravil Jiří Dopita. Znojemský vůdce, jehož forma tradičně gradovala v play-off, se po Eratově asistenci trefil také z těžké pozice. Jenže místo vyrovnání Znojmo znovu inkasovalo, domácí si znovu nepohlídali prostor před vlastní brankou a pohotový Sivek po Strakově průniku našel volný puk vedle Trvaje. Sparta tak znovu odskočila na rozdíl 2 branek. Orly pak nevyužili 2minutovou přesilovku 5-3 a hned poté jim ujel Petr Ton a zvýšil na 4-1. Nejlepší střelec základní části nezakončil podle svých představ, ale jeho střela patkou hole nakonec skončila za zády
překvapeného Trvaje. To už bylo na domácí brankářskou jedničku moc a přenechala po druhé v play-off místo brance Jaroslavu Suchanovi. Spartě mohl ještě zkomplikovat situaci Pilař, který na konci druhé části dostal za faul na Mikulíka trest na 5 minut a do konce zápasu. Jenže z Neumu se dlouhá přesilovka nepovedla, pouze Mojžíš trefil tyč. To Sparta v následné početní převaze ukázala, jak se mají přesilové hry proměňovat. Sérii šancí zakončil gólovou střelou Jan Marek. Nejproduktivnější hráč základní části nejprve trefil tyč, ale puk se k němu vrátil a pak už mu nic nestálo v cestě. Marek ukázal, že se mu vrací nejen střelecká forma, ale že se dokáže prosadit i jako nahrávač. Při další přesilovce projel přes celé kluziště a předložil gólovou přihrávku Jaroslavu Hlinkovi. Šestý úder necelých 8 minut před koncem utkání definitivně zlomil znojemský odpor. V řadách domácích po vysoké porážce 1-6 zavládl smutek. Sparta dala Orlům lekci z produktivity. Po nepříliš vydařené základní části mohla začít slavit zasloužený postup. Domácí poprvé v historii klubu prošli dosud zakletou branou čtvrtfinále. Hodně jim pomohl specialista na play-off Jiří Dopita. Ale znojemský finálový sen zničil zkušenější a vyrovnanější kádr soupeře. Přes pochopitelné zklamání z vyřazení dosáhli znojemští Orly historického úspěchu a vybojovali sezóně 2005-2006 bronzové medaile.